Jo, já jsem Gottwitt, je to další replay z World of Tanks, tentokrát s tankem E50, německým středním tankem Tieru 9, na mapě Útesy. A jak můžete vidět, tak v této bitvě je náš tým trošku lepší. Řekněme, že u nepřátel jsou kvalitnější hráči, hlavně na nižších týrech, nebo na tancích, které až tolik nemají vliv na bitvu. A to je taky jeden z důležitých parametrů tanku v podstatě, nejenom jako jak dokáže třeba tahat bitvy, což E50 rozhodně dokáže, stejně jako T54, ale také to, jak dokáže při bitvách, kde prostě nepřítel je znatelně horší, tak jak moc dokáže si toho urvat, jako má schopnost prostě si urvat to poškození a zkušenosti i pro sebe. Třeba takový Maus má tuto schopnost prakticky nulovou. A podobné tanky také, že jo. Třeba takový Komet tuto schopnost má docela doslušnou. Jak je na tom E50? Poměrně dost dobře. I na střední tank. Tady bohužel SU 101 mi trošku pokazat to, co jsem chtěl dělat. Já jsem tam taky nenajel ideálně a nutno říct, že tam jsem možná mohl zkusit i ránu do ní. Byla tam určitá šance, že bych ji trefil, a kdybych ji trefil, bych ji pravděpodobně detraknul, což by znamenalo její smrt. To bylo ode mě velice špatné, že jsem to neskusil. Ale ono se říká neskusil, ono teďka to není tak lehké, možná bych si proto mohl vzít omluvu, že prostě jak je ten patch 8.11, tak oni prostě nespravili, nebo přišlo ta funkce, že, no funkce chyba, že když jdete do odstřelovacího režimu, tak se na chvíli poklesnou FPSka a pak takové to prostě rány, takové řekněme od boku, bleskové, prostě tak jsou dost těžké, o dost těžší prostě kvůli tomu, hodně to stěžuje, je. Kolikrát bohužel se tomu hůř trefují prostě ty nepřátelé to. Když máte stíhač tanků, jako je třeba tady objekt SM-4, tak to je úplně jedno, ale u těch medek hlavně to vadí docela dost. Ovšem objekt tady nezahrál úplně ideálně. Věc takto nepřátelé se možná dá, ale trošku to přehnal a dostal za to pěkně nařezáno. Tady bohužel moje rána nedala poškození. Což jsem teda jako si říkal, že nevím proč. A Artile je dělostřelec, to mi dalo velice pěkný zásah přímý do věže za 512 bodů. Pak mě mám trefil i druhé dělostřelectvo, ale už jsem tam nestál tak dlouho, abych ho nechal mě trefit. Také jsem tam pak nechtěl vyjíždět na to objekt, a jsem se 4, který mě pak dokonce i trefil, ale odrazil jsem to, protože ta jeho rána nebyla úplně ideální. Tady znovu objekt, prásk, jsem se bál, aby mě tady netrefil. Naštěstí nebyl zrovna rychlý na spoušti a tak se mi bylo dovoleno zajet zpátky bez toho, aniž by mě trefil. Ona ta šance, že by mě trefil, nebyla až tak velká, ale všem ve World of Tanks nikdy nevíte. Tady nevím, jak mě ta artilerie trefila a už vůbec nevím, jak mě ta T-44 prorazila. Tady jsem měl teda do smůlu, ale popravil jsem ji rychle. Já si myslím, předtím, když jsem hrál tu hru, tak jsem vypracoval tu teorii, že jak jsem tam byl, tak tady byla trošku terénní nerovnost a zvednul se mi takhle nějak jako teď ten horní plát. On ještě dostal nějaký nadprůměrný penetrační roll a díky tomu mě probil, protože jinak by ta šance, že by mě probil, zvlášť jsem se tak neuhoval, by měla být naprosto minimální. Když se bavíme o průrazné munici, kterou používal on, bych chtěl dodat. Takže co teď? Dostal jsem pěkně nařezáno, nutno říct, že většinou od dělostřelectva. Takže co budu dělat teď? No nevím, budu tady čekat v keři, jestli ta T-54 nevyjede. Spíš čekat, jak se ta hra vyvine. Z druhé strany to vypadá, že naši tlačí. Víte, že tady máme plného Ferdinanda, plného SM-5. Ještě tam je ED SM-5 se 3/4 životama. Co by se tak mohlo stát? Oni tam mají tak dva, maximálně tři tanky. Co se může stát? Určitě nic se nemůže stát tam. Takže já tady čekám, myslel jsem, jestli bych opravdu neměl znovu sem zkusit, že bych zkusil ránu na tu SUčko. Bohužel tam nebyla ta možnost, ale zase tady byla T-54, která mě neobjevila chvíli, až chvíli to trvalo. Ona nemá nejlepší věž a taky to chvíli trvalo. Já jsem tam dal solidní ránu, pak ona se pokusila sjet z dolů a už věděla, že na tom není úplně nejlépe, trošku to pokazila a zaplatila za to.
Tady se objevila plná IS-8, takže to nevypadá moc dobře, takže oni tam na druhé straně skutečně jsou sami proti dvou tankům. Mimochodem vidíte, že Ferdinand už se tam vypařil nějak, a i nevím jak. Každopádně už není. Říká, že noob SM-5, takže pravděpodobně to vypadalo tak, že on tam nevyjel, oni ho rozsekali a SM-5 koukal vzadu, je, oni ho zabijí. Možná bych měl pomoct, ne? Raději počkám, až ho zabijí a pak půjdu něco dělat. Teď naše SM-5 zabila tu druhou, naši SM-5. A najednou je to sama SM-5 proti dvou devítkovým těžkým tankům, kterým naši neubrali, opravdu mnoho života neubrali. Takže co teď? No, asi bych jí měl věc pomoct, no. Asi bych měl. Dala solidní ránu do STIčka. A oni jsou dva, ale STIčko neváhal a dal mu taky solidní ránu SM-5, ale řekl bych, že IS-8 také nebude váhat, to víte, že ne. Že teď jsem tu já, kryjeme tu křoví, takže oni mě zatím neobjevili a mám výhodu překvapení. STIčko ukázalo pěkně svůj bok a bylo nahované mnohem, mnohem víc, než mělo být. A díky tomu jsem bez problémů prorazil. On pravděpodobně chtěl jet po té SM-5, a i tak to bylo moc velký úhel. Jestli můžete všimnout, že jsem tu ránu mohl vypálit dříve, a to bych trefil boč na uhovaný předstaný pancíř, a to jsem nechtěl. Raději jsem si pěkně počkal, až mi tam ukáže ten zobák, tu stranu zobáku a trefil jsem ho tam. Tady už druhá dnešní rána, která si myslím, že měla detraknout a dát poškození, ale bohužel ani tato druhá nedala. Taky jenom detrako a nedala poškození. Ale aspoň to umožnilo 85 se naší dát tam solidní ránu do té IS-8. A pokud se nemýlím, tak tady to není poslední rána, která měla detraknout a dát poškození v této bitvě. Ale k tomu se ještě dostaneme. Tady jsme vyčistili to jedno křídlo. Jarda Panturu tady umřel, pořád je tam ta IS-8, která má dostatek života, SU-101 a hlavně to dělostřelectvo, které už zachutnalo chuť E-50. A myslím, že by rozhodně neváhalo, kdyby se tu objevil mi poslat další ránu. Takže budu čekat. Zvlášť když ten náš bas raketák s plným životem vyjíždí, tak nemá smysl se nikam spát moc. Teď už ovšem ano, když už vyjel, tak by ho taky tam mohli zabít a jen tak ho tam nechat umřít také není dobré. Doufám, že IS-8 vyjede. Vypadá to, že by mohla. Vyjede, vyjede. A tady ještě kousíček do ní můžu taky tam prásknu. Teď jsem jí dal sice ránu a snad jsem jí detraknu. Ovšem bylo to úplně minimální možná rána, co můžete dát v tomto tanku. Menší ránu už dát nemůžete. Takže to taky nebylo úplně ideální. A díky rychlému nabíjení jsem mu stihl dát další ránu. A bohužel poslední jsem nestihl dát, neměl jsem až tak dobrý úhel. A objekt 416 mě tady, myslím, že se základním dělem prorazil do boku. No, to vypadá určitě na základní dělo. Mě tu prorazil do boku, o něm jsem nevěděl. Taky kempy tam s tím objektem 416 není úplně ideální varianta. Já jsem nechtěl riskovat, že by mě nějak prorazil, protože viděli jste předtím, jak je prorazila ta T-44, takže jsem radši řekl, že počkám, až ta S-75 co udělá a tak bude. A tady víte, asi poslední ráno dnešního dne, kdy jsem prostě jenom vystřelil do pásu, rozhodně to mělo dát i poškození a zase to jenom detrako. Ale díky tomu, že je ve hře asistenční poškození, tak toho nemusí mi to být až takový to. Ta je velice rychlá rána mi umožnila díky mému rychlému nabíjení a zaměřování a celkové přesnosti za pohybu vypalpat to už 152, než to zvládne ta SM-5. Tady jsem původně vůbec nechtěl po tom SUčku, že SM-5 se vůbec netrefila ani ramem, ani svojí ránu. A tak jsem mu jednu dal tomu SUčku. A oba s raketák ho dorazil. Na objekta bohužel asi nebudu moc. Dělostřelectvo může být kdekoliv, může být zde, nebo tady dole. Tady není, takže bude tam dole. Na objekta bych možná mohl i, teď koukám, jestli nevidím siluetu, teď ji vidím, ovšem je tady kopec, ale 50 nemá velice dobrou, nemá dobré skupení děla, to je jedna z těch slabin, myslím, že je jenom minus 6 stupňů nebo minus 5 dokonce. A tak jsem neměl šanci ho zabít. Tady jsem vyjel na objekt ta 212 rychleji, než asi on čekal. Detraknul jsem ho a to už absolutně neměl šanci zareagoval hodně pozdě, už absolutně neměl šanci mě trefit a to už vystřelil spíš jen tak ze steku. Já už jsem ho tam pak spapal. Já jsem ho nechtěl ani narámovat, protože kdybych ho narámoval, tak on ten tank není úplně ten objekt úplně lehký. Omlouvám se.
Nemyslím si, že by mě to zabilo, ale spíš bych ho trefil, možná bych ho nezabil a on by možná stihnul vystřelit a nedopadlo by to dobře. Tak to bylo jistější, akorát na tu druhou ránu. No, akorát na tu ránu, když jsem první ránu detraknul, tak jsem měl hned pak nabít héčko, už po druhé v této bitvě, myslím, že ne, to bylo v minulé bitvě. A to byla taky chyba, mohli mi na konci díky tomu vypapat to a stihnul jsem to jen tak, aby mi ho nevypapali tu Artinu, ale bylo to těsné. Opravdu jsem se jí chtěl trošku pomstít a podařilo se mi to, takže jsem byl docela spokojený. No, díky tomu rychlému nabíjení jsem to právě stihl, kdybych měl třeba Leoparda prototypa, tak bych to v životě nestihl. To bych dal, možná nedal ani tu jednu ránu do něj, to bych ho detraknul a pak bych možná ani nestihl nabít. No určitě bych nestihl dát dvě rány, 100% ne. Takže to je rozhodně výhoda, jako že nabíjíte takto celkem rychle. Není to tak rychle, jako je třeba u těch desítkových tanků, ale jste na devátém týru. A to je plně dostačující. No, říkám, že to není tak rychle jako u desítkových tanků. Je to úplně stejně rychle jako u E50M. Ale je to pomalejší než třeba u Petna, u... Co to tam je? Státní bezpečnosti jedna, ale to je o dost pomalejší. Pak co je takový tank, co má to takové alfa poškození, jo. Leopard, ten má myslím, že také o něco rychlejší nabíjení a tak. Tohle 50 teda nemá, ale jsme na tier 9 a tady to dílo je prostě fantastické. Občas teda, no ani nepotřebujete moc gold, jak už jsem říkal, ta přesnost. Když máte 75 proti vám, tak kolikrát se trefíte do kupule. A když se netrefíte do kupule a nemáte jinou možnost, tak ty goldy jsou více než dostatečné na to, abyste ji probili do spodního plátu. A že byste ji propalovali třeba do věže nebo něco takového, tak na to zapomeňte. Tady to není T54. A ani nechcete, aby to byla T54. Tento tank je celkově velice dobrý, mně se fakt líbí. Není to takový rychlý, ohebný tank, který spolehlivě masakruje nižší týry jako T54. Proti ní třeba T44 nemá vůbec šanci. Proti tomuhle tanku by možná něco mohla nastřívat, ale proti T54 se ani neškrtne. Ovšem tento tank je mnohem lepší na palbu z té střední a hlavně delší vzdálenosti díky té přesnosti a rychlosti míření a i tomu alfa poškození. A může hlavně odrážet spíš, že proti vyšším týrům je toho pancíř tohoto tanku lepší. A to už jsem někde kdysi dávno vysvětloval. Že vy máte mnohem větší šanci odrazit objekta SMC4, než má T54, právě díky tomu hornímu pátu. Ale zase pokud nepřítel dobře míří, tak vás prorazí úplně mnohem snadněji taková T44, nebo taková, co řekněme, třeba druhá T54, vás prorazí mnohem snadněji, než byste prorazili s T54 T54, když nebudete používat goldy. Což se hod... No, tak to nějak je, no. V této bitvě jsem mu nastřílil teda mnohem více poškození. Kdyby ty moje rány, co měly detraklit a dát poškození, dali to poškození a detrakli. A tak jsem aspoň dostal docela do slušné asistenční poškození. Mohl jsem mít tak 5000 nastříleno, nemám, ale jsem mám 2500 nasvíceno nebo asistováno, abych používal správné termíny, takže můžu být asi taky spokojený. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a čau.